Dámy a pánové, za přátelé, bez toho chvíli nehoda. Já mám přátelé, takže pro dnešní večer to bylo všechno. Všetíčko, dovolte, dámy a pánové, aby se s váma rozloučila vynikající internetní skupina, to znamená Královny noci. Jako první přichází kouzelná, slečna Cindy, především Hrenka Vondráčková. Dámy a pánové, a z Helenky se nám vyklubal sympatický Jindra. Dámy přátelé, další star z týmu Králové noci je slečna Ilonka Šáková a Lucie Bílá. Dámy a pánové, a je to Petr. Dovolte prosím, aby také vám poděkovala za podpěch, za účast vítající slečna Nikol, Madame Šer, Hanička Zajorová, Petra Janu, především momentálně je to René!